the number 13. Zatím ten náskok je jedna minuta, ale peloton se zatím ani nevynořil. Takže možná, že to bude podle těch posledních údajů, to budou dvě minuty. Já zopakuji, že v té skupině je loňský vítěz Matěj Paterský. Karel Hník byl postižen defektem, při kterém bohužel i spadl. Tým BDC Hurom Development udělalo z toho pelotonu trhací kalendář ve snaze dojet tu trojici a ta trojice je nějakých 30 vteřin před tímto pelotonem. Vidíme tady Elko Autor musel pochopitelně změnit to taktické pojetí závodu. Tady se nastupuje. Tady dojice, myslím, že to je jeden zástupců Top Forexu Lapierre. Tento dres jsem schopen rozeznat a jeden z zástupců Elkov Autor. Trojice bude dojeta každým okamžikem. A tady se dělí závod. Podle zelených rukávků můžeme usuzovat, že Kuba Otruba. Kuba Otruba vypadá, že hrábnul do strun. Kuba Otruba jede v samostatném úniku. Jakub Otruba se za chvilku zjeví tady na začátku cílové rovinky a zvládne to, nebo to nezvládne. Po kostkách už se bude spurtovat. Jakub Otruba se stává vítězem Víteše.